konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, mé jméno je Gilmák a já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. A tentokrát je to druhý part z Epic Eventu, nebo ne druhý part, ale druhá postavička, která je taky od fanouška. Je to temný měsíček, který je vlastně v cechu já nevím, jak to říct, 19? Nevím, jak to je, jakoby prostě jako 19. Jdeme tomu, když by tam bylo ještě Century. Jinak, každopádně, tady to je obratňák, čili lučišník. Dal mi tady úplně svobodnou volbu, svobodnou ruku, co si tady prostě můžu klikat, jak to můžu klikat, co mám dávat, co mám prostě zdolávat, můžu si otočit abavuva, můžu prostě tady všechno udělat, utratit i klidně všechny houby, což doufám, že neutratím, aby mohl klikat i dál. Nevím, jestli přesně ještě furt tady tu postavičku hraje, každopádně je to na V20, kdo vidí správně. A v popisku nic nemá vůbec, takže máme opravdu svobodnou ruku. Uvidíme, co nám tady popadá, je tady nějaký 2 miliony, ty by měly stačit na kompletní jakoby vybavení. A já se tady podívám, má 398. A my asi rovnou začneme v čárobchodě, protože ten čárobchod, tady ty věci, které tady má, jsou na draka. 283 je docela už stará věc, protože mu tady padají prostě 340-kový věci. Takže my se tady potom zkusíme to dát na full epic, to znamená 4 věci, ale rozhodně tady třeba rukavice jsou starší, všechno je tady jako už z tohohle pohledu starší, takže já se budu pokusit, aby jsme to tady upgradeli, aby jsme toho dali co nejvíc. Každopádně na nás tady čeká vůsatá dáma, zkusíme si, jak to u ní vypadá zatím aspoň 3-4 pokusama. No, bude to potřeba. Jdeme na to, držte palce. A ještě než to spustíme, tak napište mi do komentáře, jestli si myslíte, že opravdu full epic budu nebo ne. Tak jo. Dělo by to aspoň jeden okřídlený za goldy. Na minulý mi padly 4 okřídlený za goldy, což prostě... Dobře. Hele, okřídleňák, bohužel. Tohle na nic. Bez soketu zatím ty věci vůbec brát nechci. Budu kupovat jenom žlutý eliky, protože jenom abychom to dorovnali. Jsou tady nějaký urychlovače, když bychom potřebovali třeba na goldy, nebo na touhu. Jakoby, myslím to z toho pohledu, ty vál 203, kolik on tady má těch... Ne, to je na hovno. Hele, zatím to tu nechám, ale 203 tady padají, tak je to dobrý. A juknem na ty zbraně, 412, no zbraň máš poměrně novou, ale budeš tady potřebovat rozhodně o dost víc jiných věcí. Nevím proč, nevím jestli to laguje jenom mě, nebo jestli prostě ten server je nějaký zalagovaný teď, ale když kliknu, tak to má velkou odezvu. Ta V20, bohužel, 159, 172, to moc velký upgrade, není o 13 statů, spíš kdyby to bylo na 3 staty, tak to bude lepší. Tak ukažte. Jinak zkoušel jsem si protočit i na S24 a tam žádný lagy nebyly, takže sami mi napište, jestli na V20, když jste protáčeli, jestli vám to trošku lagovalo nebo ne, nebo spíš taková ta odezva. 425, budeme potřebovat epic, na ty siláky. Moje oblíbená zbraň, oj ta krajta blechytají, 425 bez soketů, ale moje oblíbená zbraň, rozptyl poměrně stejný. Já ji koupím, uděláme tam, při nejhorším uděláme soket. Zatím, uvidíme. Třeba padne rovnou se soketem. Kilometik. Co je? Paráda, 202. Zas to nemá soket, ale prostě asi budeme muset, no. Asi opravdu budeme muset. Ještě tady máš navíc plachování. Aha, tak jo. A na koni máš úplně všechno, že? To jsem posral. No a neposral, já tam prostě ten soket udělám. No. Uděláme ho do té zbraně. Snad nebudu brečet. Dáme tam tohle. Tak máme jedno volné místo. Tohle to... No počkej, já zatím spláchnu, vidím co tam bude. Dobře, není tam nic, rovnou to můžeme prodat. 203, 202, hele, zatím to koupím,
No ty volko, no vidíme. Jako zákon schválnosti týhle tý hry praví, že mi padne helma na 300 ty se soketem, jo? To je pochopitelné. Nebo zbraň se soketem momentálně. Když jsem do ní udělal ten soket, aby mě to pořádně úplně naštvalo. Tak nevím, jestli ta legy mám jenom já, ale fakt to jede nějak pomalu. Nestíhá. Ta hra nestíhá. A aspoň to berte jako zpomalený film. Proč to je tak pomalý? Protože jsi magor. Protočil jsem tu 203, no. Nevadí. Vybral za goldy, bude to lepší. Možná to laguje fakt mě jenom. A nic. No tohle bych mohl kupovat aspoň. Prstínek se soketem, nádhera. Přesně to, co potřebujeme. Takže. Takže uděláme tam za těch 25 hub, uděláme ten náhrdelník. To je náhrdelník, to je na tu hlavu prostě. Pardon. Tohle dáme. Pomocníkovej. Tak, z čáru obchodu vemem ten prstínek, ten je hodně dobrý. Dáme mu ho tam a rovnou dáme tohle. Pomocníkovi se podíváme, co má. Ale ten má prstínek úplně bez ničeho, takže super. Protože to laguje mě, tak se za to omlouvám, snad vás to tolik nebude trápit. Tak jako mě. Nevím, jestli ho dám, můžu to zkusit zatím. Tři věci jsme upgradeli. Každopádně kilometik je mocný, 440 000 HP, 487. 420! Děláš si srandu. Hra pošahaná, fakt. Aleluja. Nějak, nějak to nejde, takže ještě bychom potřebovali tohle. A náhrdelník, to nestarej. 40 statů na náhrdelníku je taky dost. Hele, přívěšek na všechno se soketem, to už se dá. To už se dá, bylo to zadarmo, nebylo to za žádnou houbu, ale pomocník, tyjo, pomocníka upgradeujem. Náhrdelník, zkusíme tak 10 hub ještě, jestli náhodou tam nebude náhrdelník. Není, ale jsou tady tři různý věci. Je ten náhrdelník. Posledních 5. To koupím, možná. A poslední. A nic, nevyšlo to. Tak a teď půjdem upgradenout. Brnko má nový, ale rozhodně rukavice potřebuje. A ty boty by to chtělo taky. A ten pásek taky. Tak pojďte kluci, rukavice, brnko, rukavice, boty, pásek. Rukavice, boty, pásek, bum, brnko, tady máš. Ale dobrý, nebudu si stěžovat, to rozhodně ne. Byl bych sám proti sobě. To má docela starý, takže to můžeme rovnou prodat. Gemu je tu dost, ještě je to úplně super. Mě to tady připravil pěkně. Teď už by mohl, ne? 320, jo? Takže říkáš ještě jednu věc, jo? Teda, opravdu ještě jednu? Vážně ještě jednu věc chceš? Nech toho, nebuď hajzl. Asi jo, prej. Tak jo, ty rukavice zkusíme tady vylepšit. Možná ty rukavice by byly dobrý i vzít jako na obratnost, ale
Chcem být full epic, že? Helmat už mám, sorry kámo, sorry, už mám. Bo. Boty štěstí. Rukavice. 170 kvý rukavice na vše se soketem, vememe to. Lepší než drátem do oka. Tyhle ty rukavice 125, tak ty jsou rozhodně lepší než má. Na sobě momentálně pomocník. Tak a boty a pásek ještě. Já furt mám chuť, tendenci a všechno možný ho zkoušet. Víte proč? Protože z ní padne prostě pásek, že jo? Co ty bodky do robotky? Nějaký lepší, co? Na všechno ne, když tak na 300 ty. Kluci, a se soketem. Tak prý někdy příště. Prý mám jít asi už na něj, tak já jdu na něj. Konečně je dole, sice nic nedal, ale konečně. No jo, inťák. Dohráli jsme. Přežij to! Ty vole, nedohráli jsme. My se toho nebojíme. No jo, ale kryt. No jo. Začínej krytem. Dobře to dělá, opičák. To nedám takovou šlupku. 842 tisíc, to bylo pěkné. Jo, ještě si začal, opičáku, tohle ti nevyšlo, stane z těch, viď? Ten enter můj byl rychlejší. Ha. Ty, siamský dvojčata by měli padnout si, myslím, brzo. Helma, a bude na 300, ty, koukejte. No jo, ale zase bez tamtý helmy bych to nedal. No, necháme to zatím tak. Uvidíme, co nám teď bude přát. Ježíši Maria, 704. Takže jenom se dostat tam přes tam toho, no. Hadí muž, obratňák, snad taky padne rychle. Mám i možná moc HP na něj. Stačilo by tak 3 mega. Víc obratky bys to chtělo, možná. No, vůbec by nevadilo mít jednu věc na obratnost. Tak jo, co tam máme? Pásek a boty. Jdem na to. Boty 339 inteligence, takže už ty boty můžou padat 300, tady dokonce 349 pásek. Hele, uděláme si takhle obratňákový pásek. Tenhle dáme pomocníkovi, že ho bude potřebovat. To zatím necháme. Co, 5700 už by mohlo na něj stačit, ne? Už mám víc jak on. To půjde, to jsou dvě rány. To je o dvě vyhnutí víc. Pojď, dej ty boty na 300, ty, pojď, kámo, pojď. Já ti věřím, že je hodíš. No pojď. Nějak se mu vůbec nechce, ale. Že by zbraň byla potřeba i na obratku. Juknem po lepší zbraní. 438 už padá. Ta je dobrá, 400 pade už. Ty brďo. Ta je hodně dobrá. 400 pade, ta je hodně dobrá, škoda, že nemá soket. A dělat soket do klasický zbraně. Ne. Nechci. Já stejně potřebuju ty boty, takže tak či tak to tady budu protáčet ještě. Vážně duháč, 455 duháč. Sakra.
Jako opik vám většinou padne ten nejvyšší možný jakoby tam možná damage, takže teď už tam padá 455, což je docela dost, no. 450 na obratku se soketem. Já ale nemám to. Ukáž, co tam je. No, vidíš to. Za dvě hoďky, kolik to stojí? 12. To se neplatí. Tak ale, uděláme to takhle. Ukáž. 263, aniž bych měl soket, jo? Ty, 84 tisíc. Tak koukejte na to. Koukejte na to. 2-3 pokusy, nebo tak 10 pokusů bude na pytel, ale pak prostě přijde jeden, který rozhodne o všem. A pak tam je Madame Mystic, takže stejně budu potřebovat další helma. Ty brdio, děláte si srandu ze mě. Madame Mystic, je to tam, ukáž. S tou normální zbraní, jo, schválně. Mám méně HP jak ona, ty. Ale jako dva kryty. A pojď mega kryt, pojď. No to byla snad nejmenší rána na světě, která šla hodit. Tak, vrátíme killou Matic, přes ní se nedostanu. To bych musel fakt zakrytovat jak blázen. Hele, 980 tisíc, ale... Naděje žije. To byla má... Sýrka. Masérka. Tak co? Mohl bych hrát stíny, ne? Už. Asi ne. Nikomu nenadala ani damage. Teď jako malá šance je, došla. Když se dostanete tady přes tohle, tak pak dáte třeba 2-3 ještě dáte. Ale je potřeba se dostat přes něj, no. Počkej, co má vůbec na sobě? Holka, naše ušatá, hele, taky dáme zbraň. Má takovou starou šunku. No vidíš. No vidíš, a stejně to nepomohlo. 1,5 milionu vemu. No, teď začal. Já fakt ten 1,5 milionu vemu jako, na pohodu, ale ještě teď zase začal a stejně jsem mu ubral. Zase začal. Ale počkej, tam by mohlo jít hodit. Jo, ono to vyjede. Tady to zhasne, ten lampion. No jo, ale já nemám zbraně navíc vlastně. Dobrý, tak to nic, tak to nic. Ale že bych mohl aspoň něco. Obratnost inteligence 594. Pohane. Jestli mu to zvedne aspoň damage. No, o 60 tisíc. No tak to není úplně výhra. Ale třeba dá dvě rány. Nedá. Přitom HP nedá. Tři rány. Jedna. Druhá. A pojď! Ty vole! To ne, tohle. To ne, prostě. Zase nic nevzala holka, ušatá. Proč začal? Proč? Hro, proč chceš, aby začal? Ale, moc velká damage. Sakra. Takovou ránu nedáš, kdy bys chtěl. To pojistil ještě krytem. Ohoho, fakt jsem vzal jenom 600 tisíc, jo? Boty pro Berta. To je dobré. Bertík nemá nic. Ukáž, hele, silák. Koukejte na to, jak to hnedka funguje. A to ještě pro mě. To je opasek pro mě. Ale ten je starý, to je starý, to je 180. Počkej, zase tak starý není, když jsem koupil nový tej. No, to se pak podíváme na to. To se pak na to zblízka podíváme. Uuu, 455! Soket! To chce soket. Ale já nemám.
Ale já bych to mohl fakt takhle udělat. Takhle, dáme tam výdrž. Tady budu potřebovat soket. Počkej, ale třeba padne zbraň se soketem. Teď bych tě asi hodně, že? Mě neříkej, že mu nevím, už 4 miliony sám. To mi neříkej, obratňákovi. No, Ježíši Maria. 170 tisíc. No to ne. No, no hurá. Děkujeme ti bože za tento krásný den. Tak, já vím, že byste řekli, ať vylepším pomocníky, ale víte, jak to funguje. Nijak. Hele, 145, 178. Ten má hezkou věc, takže rozeberem. Tak, co tam je dál? To je silák, ten by taky ještě měl padnout. Má 2100 základního statu, ten, no. Rukavice, jako vážně, děláte si srandu ze mě. Hej, hoši, to není normální. 217 rukavice, děkujeme. No, děkujeme, ale už mám špatně rozdělený staty. Podíváme se na tu holku, co ona tam má. Podíváme se na ní, co ona tady má. Všechno. Co by se dalo rozebrat? Pásek nic. Helma taky ne. Ty rukavice by se dali rozebrat. Aspoň 158. Tady je 198. Ale to je zase napito. Ale já to zkusím. Pojď! Síla. Škoda. Nerad utrácím takhle za to. Nerad, fakt nerad. On tu nic nemá. Z tému pasek budu potřebovat potom na obratku. To je můj obratňovej opasek. Tady udělám soket. A mohl bych zase vyndat ale tutu. Tak počkej. Hele, uděláme to takhle. Jo, já to udělám takhle. Udělám to jednoduše. Tady uděláme soket. To je prostě povinnost. Takhle to dáme. Tohle dáme na kunikundu. Tohle bych nejradši propláhl. Ale já to budu muset rozebrat. A nebo rozebrat tohle. Jedno z toho. Spíš tohle rozeberu. A dá se to i za to. Dá se to i za drahokamy. Těch budeš mít teď hodně. Já to rozeberu. Je zase lepší rozebrat tohle. Jo, tohle je lepší rozebrat. Než tu zbraň. Ta se bude hodit prostě. Tak jo. 5086. To je dost málo. Ale jako hodně málo bych potřeboval, ale zase na tohodle šulina se budou hodit HPčka. Koukejte na to. Sice nebudu mít tolik damage, ale přežiju třeba o ránu víc než předtím, co? Když teda nebude dávat kryty, jak ďábel. Nech toho, nezačínej. Prosím tě, nezačínej furt. Ale damage je tak přibližně stejná. Krytu dávám míň, nevadí. No, zkusím jestli ještě stíný, ale ne, tam je silák. Tam je silák. To není dobré. Tak ještě zkusíme tornáda. Myslíte, že mi z tornáda může padnout gem? Nemá místo. No jo. Tak ukaž ty rukavice. 355 rukavice už? Uva. Chihuahua. Papapa, já. Tak nic. Ani jedno z toho není bonus. Silák, jo. Si jako myslíte, ne? Vy siláci, furt. Samej silák si myslí. No vidíš, jak to padá teď. Nemám místo, no jo. Co tam vůbec mám? Zbraně jako přísadu. Mohu prodat zbraň. Tady tu, tudla. Všechny. Za 260 tisíc tam ta zbraň. Dobrý. To už bude horší. Obratňák, co má skoro stejně obratnosti jako já.
Ale já mám víc HP, skoro. Ježišmarja. Ty zapomínám. A tu 80 bych to měl dát. Tam mi padne určitě epic. Fakt ne. Tohle není boss, ty. Nevidíš to. Taky není boss. Jsem zase plnej, nejsem. Ještě jsem nebyl. A 80. Parásk. Šubi dubi dá. Oh. Ajajaj, juťák. Oh, nevadí. Dáme, já chci dát aspoň tu 180 level, ale tady už jsem skončil. Tady no, ještě maximálně. Jenže madam, no, prostě madam. Madam Mystic. Ukaž. Jedna rána, druhá. Crit. Nebolí. Bolí. Nedám kryty, vole. Vůbec, vůbec nedám kryty, vole. Tak jo, tak, teď už bych to mohl udělat takhle. Takže vylepším, a aspoň. Aspoň tuhle tu nespolehlivou ženu. Mám to fakt zasekaný. Ne? To pojede samo, ne? Teď. Tak jo, dáme si loupáčka, teda perníčka. Ale vidíte to, válečník. Rukavice, hnedka mu je dáme. Zase inťák. Zase další inťák. No tak teď jsem dohrál úplně. Mám všude inťáky. Všude. Ah, tohle zabolelo. Ukaž mi to, ukaž mi to. To chci vidět, ten souboj. Ještě jsem dostal kryt. No jo. Škoda. To je přesně ten pokus, kdy prostě nesmíte dostat kryt, ale dostanete ho. A zase je tam další. A další a rovnou. A rovnou na solar. No jo. Už jsem se bál, že ty bábo to tam neloupneš, ty jo. No druhej. Málo, viď? Až nudnej život, že? To nedám takový kryt. Ještě si to babička pojistila. No jo, rovnou takhle od začátku. Žádnou naději. To nebyl moc velký kryt. To bylo lepší. Vidí, ta koule upadla. A zabila ti nohu. Nech toho, nezačínej furt, nech toho! Ne, nenecháš? Hele, nebuď trapák, nebuď trapná! Nebuď trapná, nepřijde ti důchod! No, konečně po 8 pokusích začínám. Tak to by mohlo dát kryt, ne? No jo. Teď si jde ještě jeden, aby se neřeklo. Nedala, neví. Teď už jo. No. Já tě chci tak zabít. Málo z obratnosti. Málo obratnosti. 800 obratky je prostě moc. Dolů. I když šance byla, kdybych dal kryt. Vidíte? Skoro. Nesnáším ten kryt tou první ranou. Fakt ho nesnáším prostě. Chlupatá jedna stará. Takhle, když to řeknu jako na rovinu, já nesnáším jakýkoliv kryt od mága, protože ten strašně bolí. Čumte na ní prostě. Čumte na ní, jak to tam láduje. To bych poslal do Afriky. Tam by nebylo žádný hladující dítě, hladový. To by byli všechny mrtví tady s těma krytama, sakra. Akra bouchla do země a všechno by se tam vylidnilo. No jo. Tak. A teď. Teď nebo zítra. Ještě dá kryta, to je úplně v pohodě, ona ještě dá jednoho.
teď je ta správná chvíle, nedala kryta, nuda volejbal. Pěkný kryt jsem dal, a druhej, prosím, nepoukaž mi to. Jenom já sežeru mikrofon, fakt. Jo, nezapomeň, 4 rejty kryty, 40. Jako když jsem tam pod megák, je to úspěch, pro mě aspoň. Už teda s mou zízu mám. No jo, jsem ti dal kryt, tak se to mohla. Musela si se hnedka opičit. To je malá rána, druhou ranou zase to šedé. Teď mi nedá ani jednoho kryta, ale no tak jo, promiň, jsem podcenil strašně. Druhou ranou za 338 000 krytem. 3 kryty dám, ale je to 4 kryty a je to úplně na nic. Protože dávám strašně malý rány, ale strašně malý jsem dával teď. Jsem dával tu úplně snad tu nejnižší možnou hladinu toho. Toho rozptylu prostě. Ne hladinu, hodnotu. Jsem to rozptyl má? Jako má to akorát rozptyl na ní. Ale nemám na ní damage. Chce to víc obratky. Já jsem ještě nezažil prostě fight, kdyby ona nedala kryt. Abych si to mohl propočítat, jestli kolik mám navíc HPček nebo kolik mám míň. No jasně, zase. Nandej mi do hlavy. Mý broky. A tuhle tu ještě jednu přežiju. Měl bych přežít teda. Mám HPček akorát, ale nevím kde potom jakoby vzít tu obratku, no. Máme to do 333 hub, aby jsme zakončili to hezkým, krásným, zaokrouhleným číslem 260 000. Poslední 10 pokusů. Pěkný, no nebyl moc pěkný. Tohle bylo lepší, o něco. Tohle bylo ještě lepší. Malá rána. Třetí ráno 273 nemůžu dávat. Čtvrtou za 306 taky ne. Malý rány prostě no. Potřebuju víc obratky. Tak to už je spíš pro toho kluka, co mi to půjčil. Aby viděl. Poslední šance. Ne! Vážně děláte si srandu. Poslední šancí. Když ona začínala, tak jsem ji ubral tolik, jo? Hej, mně se to neuložilo. No tak nic. No tak to se mi neuložilo. Tak nic. Tak to nevadí. No nic, necháme to asi takhle. Jsme full epic, takže se to povedlo nakonec. Já děkuju, že jste vydrželi až sem, kdo to teda vydržel sem. Doufám, že se vám epiky oba dva i včerejší i dnešní líbily. Ještě v pondělí a v úterý vidou videjka od dvou kluků, který mi počili postavičku taky. Jedna je tam, že nejsou tam žádný podzemka, je to myslím silák na nějakém serveru, a pak druhá je, že by se tam dalo něco dát. Tak uvidíme, chtějí to oba nějakým způsobem vyupgradovat ty postavy, tak se na to podívám. Bude sranda. Jsem přemýšlel, že bych založil nějakou takovouhle sérii, protože furt to mám jakoby pojmenovaný různým způsobem, takže by mohla být série, protože dost často mi píšete, jestli nechci prostě proklikat nějakou, že tam máte třeba 100 hub na vaší postavice, nebo to vyupgradovat a takovýhle věci, takže bych to založil něco jako formou. Já nevím, jak to prostě nazval, já bych to nazval, prostě jako nechci to naučit jakoby teaching nebo něco takového, ale
prostě jako třeba how to upgrade your account, třeba něco takovýho. Tak jo, doufám, že se video líbilo, pokud jo, rozhodně to ohodnoťte lajkem, sdílejte to video v popisku videa, čtěte to, je tam odkaz na kanál Vizára, jsou tam další odkazy na všechny sociální sítě. Lajkujte, pište komentáře, dávám srdíčka každému šmoulovi, takže mějte se hezky a čau!